Čus, já jsem Šofrýka, dneska už Šofrýka z dalšího Minecraftu a dneska lidi, vám chci na začátek říct, že jelikož se mi prostě moje kariéra na Twitchi prostě bohužel nepovedla, tak jsem se rozhodl, že se stanu streamerem Minecraftu. Ne lidi, sranda, fakt jako prostě reálně dneska vyšla mapa, která se jmenuje Streamer Simulator, což je v podstatě něco podobného jako Streamer Life Simulator normálně jako na Steamu, který si můžete koupit, tak teďko to někdo předělal do Minecraftu a já jsem instantně, jak jsem to viděl na Minecraft Storeu, vlastně na Minecraft Marketplaceu na Bedrocku, tak jakmile jsem to tam viděl, tak já jsem říkal, že instantně to si to chci to natočit, protože hej, vypadá to z obrázků dobře a chci si to prostě zahrát. A samozřejmě jednoduše, no, když prostě moje éra prostě na Twitchi, když jsem tam občas streamovával, občas nějaký jsem tam hry, nedopadla dobře, no tak jsem si rozhodně prostě řekl, že bych to mohl zkusit prostě v tom Minecraftu, prostě hej, nikdy nevíte, třeba to v Minecraftu víte, že jo, nikdy nevíte. Ale no, okej, lidi, jdem se do toho pořádně vrhnout, dáme tady start a samozřejmě, hej, na začátek krásná animačka. Samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě 800 lajků, tak to bude parádička. A natočíme pokračování z tohohle simulátoru, protože na 100% ten simulátor bude navíc dílů, protože jsem na to koukal a vy si tady můžete upgradeovat jak váš barák, můžete si upgradeovat váš počítač, stůl, všechno prostě si můžete upgradeovat a vydělávat prostě furt neustále vyšší peníze a podobně, jsou tady různý minihry, vypadá to prostě parádně, takže prostě hej, těším se na to, jdem se to vrhnout. Máme tady nějaký teda na začátek tutoriálek, kdy teda pravým tlačítkem teda musíme kliknout právě tady na tohleto a na tu židličku a teď se nám začne zapíná počítač, slyšíte takový ty divný zvuky, jak to je strašně pomalý a okej, dobře, tak to je celkem zajímavý. My máme v podstatě jakoby, že jsme uprostřed počítače a vlastně jediným možným stylem, jak si v podstatě jako získat nějaký ty peníze nebo nějaký ty odběratele, ty subscribery, tak můžeme jenom pomocí toho, že půjdeme na parkour, no to je fakt skvělý. A v podstatě, když si potom odemkneme jakoby nějaký další jako lokace, třeba ve městě, co tak jako to tak jako teda vypadá, tak nejspíš se nám odemknou i další minihry. Teda musím říct, že i zároveň v pozadí ta hudba je docela hustá, takže jdeme se pojď kouknout zrovna na parkour. Okej, stream starting soon. Dobře, takže já fakt jakože začínám teďko streamovat tím, že jako jsem zapnul tu minihru, jo. O, to je nice. A jsme live, okej. Vendel now playing parkour. Ano, hrajeme mám teďko parkour, já si do tady sebrat 10 coinů, dalších 10 coinů. A musíme se teda instantně teda dostat, teda koukám jako nahoru. No tak toho to bude hodně zajímavý. Schválně. Okej, máme prvního odběratele, druhýho odběratele, tak paráda. Rovnou sem jdeme zase, OK, tak asi už žádný odběratel mi zase nebudu, když jsem spadnul krásně dolů, ale aspoň nějaký ty, počkej, jakže time left, počkej, ty na to máš určitý čas? To si děláš srandu, ne? Já jsem čekal, že to prostě bude, já nevím, že dokovat to nedoděláš, tak prostě nemůžeš odtamtud pryč. What? Tak on to dělá takhle, kámo, že každou, když tu minihru zapneš a máš prostě jenom omezený čas na to, abys to dohrál. A kam se dostaneš, tak tolik získáš odběratelů a podobně. No tak to je hodně hustý. OK, ale pojďme se kouknout teda ven, jak to vypadá venku. Dobře, toto je teda naše město, kde mu tady teďko bydlíme. Podle mě, čím si potom vylepšíme právě ten barák, tak budeme bydlet třeba v nějaký lepší jako lokaci nebo něco takového. Potom si tady můžeme kupovat prostě nějaký upgrady, jako třeba lepší mikrofon, budeme získat třeba více coinů. Tady to vidíte. House upgrade si můžeme potom upgradeovat teda barák a budeme mít v podstatě nový apartman anebo právě ty nové lokace, jak jsem právě říkal. Musím říct, že tohle jako strašně vypadá dobře, že tady máte spoustu věcí na to upgradeování a podobně, což se mi strašně líbí. Tady je to docela zajímavý graffiti. A tady koukám, hele, a house upgrade, za 500 si můžeme upgradeovat barák. A mám tady nějakého agenta. Ne, to je jako, že nám může dát jako lepší baráky jako nabídnout, ale možná se ještě kouknu nahoru, jestli tam nahoru něco na nás nečeká. Ne, nic tu není. No v tom případě já musím teda instantně teda tady jako sbírat nějaký ty prachy, protože jak to vypadá, tak bez toho, aniž bychom teda si naupgradeovali náš jako setup, tak si potom nebudeme moci asi upgradeovat ani náš barák, jo. Což teda to je náš baráček, takovej zajímavý, protože já můžu takhle i nahoru, jo, potom nějakom asi ne, nemůžu, jsem se tam seknul. Takže jo, jdem lidi vyzkoušet teda znova ten parkour, protože tentokrát teda já tam prostě instantně naběhnu a musíme všechno sebrat, prostě. Nebudu řešit coiny, já chci hlavně ty odběratele, protože třeba odběratele by nám dali třeba nějaký ty coiny, nebo já jako reálně nevím, tamhle je coin. Hele, pojďme spíš na ten parkour, pokud to nebudu stíhat,
Tak když tak potom ještě skočí a potom coinu, jo. Hele, další odberatele jsem získal, díky. OK, pěkně, tak se už rovnou spadnu. Ještě 20 sekund máme na to, ty krásové. Pojďme ještě sebe takhle ty coiny a já to zkusím ještě jednou, jo. Hele, pojď. Prostě prosvišti to, musíš si získat nějaký ty další odběratele, Jenže to bych prostě musel umět ten parkour podělaný. A vypadá to, že máme konec. Možná čím lepší potom bude mít studio, tak tím déle tam budeme moci být, protože já nevím, jak to říct. Třeba jak to říct, jako čím lepší prostě máš věci, tak tím potom se možná můžeš dostat dál. Třeba teďko jsem získal 33 coinů, jo. Což vypadá na to, že čím víc máš odběratelů, já měl předtím totiž 3 odběratele, tak třeba za ty odběratele dostaneš coin navíc. Zatím to teda tak vypadá. Teďko máme 6 odběratelů a pokud dostaneme potom 6 coinů navíc, tak to je fakt, moje teorie se potvrdila. Hele, jsem to fakt zvědavej. Pojďme na další streamování. Pojďme teda zkusit znova zase parkour. Podělaný parkour, že jo? Nic jiného mi nezbývá. Hele, game time. 30 sekund máme momentálně. Jo, tak uvidíme. 30 sekund jsme měli jako i předtím, ale třeba by bylo super, kdybychom třeba měli lepší počítač, že bychom měli prostě víc času. No to se uvidí, hele, uvidí se. Jdem se o to vrhnout a jdem na to. Hele, jsme live lidi, musíme to dát. Jeden, druhý. Tady máme třetí, tak a teďko sem přeskoč, prosím tě, a pojď sem, tak super, jsme dál. Pěkně, já zase jsem spadl, já se na to vykašlu, aspoň máme o to jednoho odběratele navíc. Tak pojďme to ještě jednou zkusit, prostě teďko už té mi nic jiného nezbývá, to bych tady musel prostě avkovat. Tak, pojď, ještě ho seber, mám ho, yes! Kolik jsme získali? 5 odběratelů, ok, a teďko jestli budu mít plus 6 coinů, schválně. Coins earn, ještě jo, ha. Ano, 36, jo, plus 6 coinů, vidíte to sami, plus 6 coinů, to je ono, takže čím víc odběratelů máte, tím víc dostáváte bonusový coiny prostě za ty odběratele, no tak to je cool. Dobře, takže máme teď 149 coinů, já se jdu v rychlosti podívat, jestli si nemůžeme něco třeba upgradeovat, protože já si nepamatuju ty ceny. Ok, za 100 coinů si můžeme koupit lampičku, která asi nejspíš teda na nás bude svítit a bude to ve stylu, jako když já tady mám softbox, jo. A nebo za 250 potom si můžu koupit lepší mikrofon, nebo možná náš první mikrofon. Koupíme teda lampičku, sold out, paráda, a já ji teda asi nejspíš musím dát tady tomu týpkovi, nebo mám se s toho pokecat? Ne, to buy an item. Jo, jasně, prostě mám teďko přijít k tomu našemu pokoji, k tomu našemu stolu a dát na to pravým tlačítkem, takhle, počkej, bum, a máme tam lampičku, a možná budeme teda získávat teda více času nebo něco takového. To schválně se teďko uvidí, až se připojíme vlastně do počítače, až se nám nabootuje. To je strašný, jak to dlouho trvá, hele. O jednu sekundu máme navíc, to se dělá srandu, jenom o jednu sekundu, no tak to ne. To je trošku jako, no, smutný, že jenom o jednu sekundu, teda nechci nic říkat, ale aspoň něco, jo, aspoň máme teda o jednu sekundu, takže třeba se dostaneme jako někam dál, hele, schválně. Další odběratele jsem teďko instantně získal, tady si musím dát pozor. Aha, a pojď, pohodička, tady jsme to teďko předtím zvládli. Takhle skoč dole, kámo, jeden odběratel je tady dole, to ani nevím. Hele, další odběratel, kámo, teď jsem se dostal úplně rekordně daleko pro mě. Odběratel, kámo, moc, ne, tak jsem to nestihl, 4 sekundy aspoň ty coiny, pojď kámo. Dobrý, coiny mám a ne, nestíhám toho posledního odběratele, nevadí. 7 odběratelů za tuhle ten run, skvělý. Kolik jsme získali coinů? Plus 11 coinů navíc bychom měli dostat teda. Počkejte, jsem dostal 71? Proč mi přijde, že jsem teďko dostal jako víc coinů už jenom kvůli té lampečce? Nevadí, hele, 121, nebo kolik jsme přesně, 121, 71 jsme dostali, tak si to o to přesvědčíme, když půjdeme dál, jo, schválně, máme 18 odběratelů, hele, je to docela zajímavý, nám se prostě ten stream momentálně rozjíždí, takže musíme to prostě nějakhle tady řešit, pak si koupíme mikrofon a pojede to ještě daleko rychlejc, a hlavně pokud se nám to podaří, tak si ještě třeba dneska koupíme nový barák, tak schválně, jdem na to lidi zase znova, dneska, když si vám tady nehrábne z té hudby, tak to bude celkem zajímavý, protože furt se ta hudba jenom, jak to říct, točí dokola a nic jiného tady vlastně dneska neuslyšíte, protože furt neustále jedeme jenom ten podělaný parkour, dokud se nedostanu do nějaký jiný oblasti, tak furt bude jenom parkour. Tak, hele, kámo, šup, super, jsme tady. Kámo, prosím tě, dostaň se nahoru. Ha, počkej, tak já jsem se dostal nahoru, já jsem čekal, že tam nějaký bonus bude, o tam není vůbec nic. Já vlastně nahoru nemusím vůbec, krom těch 10 coinů nic víc tam nebylo. To je fakt trapný, no, to jsem teda jako nečekal, no. Hele, čuž já to, teď dostávám teda za ty odběratele, takže
Jo, 50 coinů jsme dostali za ten run teďko, ale to jsem získal jenom jeden coin. Zajímavý. No nicméně, máme 180 coinů, takže prostě jak říkám, no prostě potřebujeme vydělávat prachy, potřebujeme vydělávat odběratele, jdem se o toho prostě pořádně vrhnout. Já si myslím, že po tomhletom runu, pokud se mi to samozřejmě podaří, což si myslím, že se mi to asi podaří, tak na 100% bychom teda mohli si jít koupit asi teda ten mikrofon, teda pokud samozřejmě seberou dostatečně těch coinů, že jo. Takže já tady naberu ty odběratele, to je jako ta první věc, že jo, klasika, hele, čuč. Takhle úplně v pohodě to takhle stíháme. A až je naberem, tak prostě půjdeme dolů a sebereme rychle ty coiny, jo. Tady takhle odběratel dobrý a nahoru už na to kašlu. Takže coin, tady další coin a tamhle ten odběratel a to je všechno, co vlastně jsem tady chtěl už sebrat. Hele, kámo, jen tak tak jsem to stihnul. Jen tak tak. Kolik získáme coinů schválně? Já ani nevím, kolik jich přesně potřebuji. Máme 8 odběratelů a co tady? Minule jsem získal myslím, že 11, pokud se mi to nemýlí. Pokud se nemýlím. 85? Jasně. 273? No tak paráda. Tak v tom případě si můžeme jít koupit teda tím pádem mikrofon a budeme zase lepší. Budeme mít třeba více času zase. Hele, mikrofon, pojď, super. A uvidíme, jak to dopadne, ty krásu. 33 odběratelů. Kde jsou ty doby lidi, když já jsem měl 33 odběratelů? To je fakt hodně dávno, ty krásu, to je fakt hodně dávno. Hele, dobrý streamer setup, ne? Docela hustý, jak si jako můžete upgradeovat ten setup, že když prostě vezmete tu věc a prsknete ji tam. Jakože novou. To je hodně dobrý, to se fakt líbí, no. A byl by fajn, kdyby se nám teda jako ten počítač trošičku jako rychleji zbootoval, to by bylo velmi dobré, no. Ale nevadí, hele, tak kolik máme času? Po jednu sekundu zas. Vážně, mám zase 32 sekund, bože, to je pain tohle to lidi, to je pain. No, osobně jsem zvědavý, jestli teďko dostaneme teda více coinů za to, že máme teda ten mikrofon, že třeba, nebo více odběratelů, dobře, tak teď jsem spadnul instantě dolů, co se mi teda moc rádi nepodařilo, ale tak nevadí, aspoň rovnou seberu teď ty coiny a rovnou se vrať zpátky a zkus to ještě teda jednou, máš 17 sekund ještě, pojď, ty odběratele aspoň nahrabej, protože ty se prostě hoděj, kámo, pojď, hop, skvělý, tak teď už to nemá cenu, tak schválně, kolik máme, 4 a coinů budu mít úplný totální minimum, předpokládám, co? 130, co? Takže za každý coin teďko získám ten sound efekt. Jak si srandu? Kámo, cože, kolik teď dostávám těch prachů najednou? Každým upgradem evidentně dostáváme víc a víc peněz. No tak to je mega hustý. To se mi hodně líbí, ty kráso. V tom případě jdeme rychle na ten parkour a jdeme sbírat coiny jako novou, protože teď se to fakt hodí a možná teda fakt i za ty odběratele dostáváte víc peněz, ale nevím, to se mi zatím jako neosvědčilo, takže uvidíme, ale schválně odběratele, jako vždycky, a pak skočíme dolů na ty coiny, ale tak, spadni dolů, tak, super, dobrý, tentokrát si to teda dávám, teď jsme úplně totálně v pohodě, tak, parádička, vezmeme tady tohleto, já asi nahoru teda rádně ani nepůjdu, nebo dobře, tak půjdem, zkusíme to, seber coin, děkuji, seber coin, ještě coin, sekund, to bylo jen tak tak, bože, jen tak tak, dobře, 7 odběratelů máme a kolik coinů teďko, jsem tak si říkal, 200 by byly super, ne, 150 jenom, 157, to je celkem škoda, ten sound effect je super, kávo, takže kolik mám prachů, ukáž, 313, tyhle, já si fakt budu moci reálně dneska lidi po tom dnešním videjku, si budu moct upgradeovat ten náš barák na 100%, ještě ty grafity, to je hustý, jak tady máme prostě takhle zajímavou oku čtvrť, můžu se dostat dokonce i kam dál, nebo to mám, jo, mám to zamezený, jasně, kýto, tam to kamenný postavení, tam nechoď. Tak pokud to chápu, tak prostě ještě tenhle ten run a potom ještě jednou a měli bychom mít teda dostatek peněz na to, abychom si upgradeovali barák a mohli být prostě nějaká ta streamerská legenda, nebo to ještě jako asi ne, ale prostě budeme mít prostě peníze na to, abychom teda mohli bydlet prostě v nějakým tom lepším baráku, no. Takže jsem na to reálně zvědavý, jak to dopadne. Rovnou tady vezmu ty coiny a ty odběratele, který jsem teďko tady mohl si sebrat. A jinak teda furt koukám, ale na této straně jako jinak, no, tam jako dole, bohužel teda nic jiného teda momentálně teda není, kam už po druhý jsem spadnu, to si já jsem měl legraci, ne. To ani nemá smysl tam lézt, ty kráso, čuš vám to. Nice, aspoň tohle odběratele máme. Honem. Kámo, dobrý, aspoň takhle, no. Dobře, takže teď máme opět odběratelů navíc a coinů, kolik dostaneme, tak 120, 141, no tak 134, tak to je zase fajn, aspoň jako něco, no. Wow.
Ještě jednou si to zajedem a jdem si koupit barák. No tak ukáž, hele, 7 odběratelů a coiny by měly být úplně to dostačující, protože dostáváme teďko skoro furt přes 100, jasný, 159, nice, parádička. You have earned enough coins to move home, ano, jdem si lidi koupit nový baráček, prosím, tady bude mít tady vše o tom, si můžem teda koupit ten nový barák, takže jdem na to rovnou a za 500, bum. Tady se vám vždycky jako představuje ta prostě ta nová čtvrť, ve který bydlíme, to je hustý. Wow, počkej, mám tady nějaký balíček. Jo, jasně, to jsou jako ty věci, které jsme si jako přivezli sebou, jako který jsme si koupili. Takže hele, lampička a mikrofon, tak super. A máme tady teda nový setup, tady mám shulker box, dobře. Vypadá to, že máme docela hezký barák, abych se přiznal. Wow, kámo, já mám výtah, to si děláš legraci, takže bude to takový trošičku jako delší, než se dostaneme ven, ale pojďme se kouknout, kolik tady třeba různý věci třeba stojí. To by mě třeba zajímalo, kolik potřebujeme vydělat peněz na to, abychom se mohli dostat třeba někam dál. Teď jsem se koukal, jestli tam něco nebylo, nic tam nebylo. Tady by to vypadá, máme tady nějaký baráček s obchodem. 350, můžeme si koupit kontroler. Super, ovladač, bude se to hodit. Webkamera za 350, dobře. A softbox konečně lepší než tady ta lampička, tak softbox za 350 taky. Dobře, tak to je tady celkem cool, celkem v podě. Pozor, a za 300 si můžete koupit lepší židličku, abyste na ní seděli. A duální monitory za 500, to je taky cool, protože duální monitory, já využívám dokonce trojnásobný monitory, protože prostě ty monitory, ty se hodí. A kolik stojí nový barák za 5000? Dobře, no tak to bude celkem zajímavý. Osobně teda jsem docela dost zvědavý, kolik jako času nám to vezme na to, abychom se teda dostali do nějaký tý další lokace. To bude zajímavý. Jsme lidi, tady bych to dneska asi ukončil. Naším cílem bylo dneska se dostat do nového baráku, abychom nebydleli tam v tom zapadákově a jsme ještě v lepší čtvrti, že jo? A my se uvidíme když tak někdy příště, kde budeme vydělávat zase na nový věcičky. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like, my se uvidíme příště. Zatím, čus.